Pane Janejsku, z vašich reakcí je zřejmé, že se skupiny zemědělců v tomto týdnu rozdělily minimálně na dvě skupiny. Vy jste se v nějaké části z nich stal určitě, když to řeknu velmi eufemisticky, nelibou tváří. Proč se na vaši hlavu snáší podle vás taková kritika? Tak to je hodně jednoduché, protože já kritizuju dva roky vládu za to, že měla být aktivnější a měla v tom Brusel vystupovat, jako začali vystupovat před těma dvouma, třema měsíci vlastně Francouzi, Němci a další. Naše vláda to neudělala, naše vláda říkala, sám to tady říkám, můžu to zopakovat, že naši zemědělci jsou spokojení, ale pravda je úplně jiná. Naši zemědělci teďka, až se, jestli se nesplní ty požadavky, které tam proběhly, tak uvidíme, jak to bude. Zemědělci se rychle spojí, protože jedna skupina si říkala, nic vláda neudělá, to jsme byli my. Druhá skupina říká, vláda nám slíbila, počkejte a uděláme si protest později. Pak ho udělali s tím, že dojeli. Já jsem tam jezdil na ty sezení, dojeli do... Počkejte, na to já se právě ptám, protože mě vlastně vidím tam jistý nesoul a těch výkladů a těch věcí. Vy sám jste tady říkal, a v té době jste byl ještě v pozici šéfa agrární komory, radil jste bývalému ministru Marianu Jurečkovi, tedy bývalému ministru zemědělství. Radil se svého času také premiéru Andreje Babišovi, zemědělské politice, jste autorem mimo jiné návrhu na kvóty na české potraviny. Mě zajímá, proč se vás teď tedy nikdo nezastal, když vy říkáte, já jsem tam tehdy seděl, já jsem tam byl, já jsem byl u těch vyjednávání. Proč se v tom veřejném prostoru nikdo nezastal Zdeňka Jandejska? Musíte mě nechat vždycky domluvit, to je vědecky, já rozvinu povídání a mimo toho skočíte. Protože máme 23 minut, pane Jandejsku, nezlobte se. Proto tlačím k nějaké reakci. Tak už zase to zdržíme. Zastavíte to, co já chci dopovědět. Mně se nikdo nezastal, mně se zastali všichni. Zaprvé jsem nebyl poradce pana premiéra Babiše, to není pravda. Dobře, byl jste poradcem vládě Andreje Babiše, když byl ministrem Marian Jurečka. Ne, byl jsem u Mariana Jurečky chvilinku, a když jsem šel na agrární komoru, tak minister zemědělství Jurečka mě z toho stáhnul. To není pravda, já jsem tam byl jenom chvilinku, než teda jsem šel na agrární komoru. Ale nebyl jsem žádný proces v době, kdy jsem byl prezidentem agrární komory. Víte, vy tady nemáte jedno přesný údaj. Kdybyste se ze mě zeptala dřív, tak jsme nemuseli tohleto vůbec tady to řešit. A že se mě zastali? Jak já bych vám ukázal tenhle mail, kolik se mi zastalo. Pan Babiš vystoupil velice intenzivně, aniž bych s ním mluvil, aniž bych ho nějak kontaktoval. Tak vám ukázal, že co se říká, že je mimo mísu úplně. Já jsem viděla video, kde Andrej Babiš říká, že vás nezná, že jste v životě nepřišli do styku. Ne, přišli jsme do styku, já jsem byl prezident agrární komory, tak jsme měli povinnosti se potkávat. To v té Andrej době. Babiš tvrdí na sociálních sítích něco jiného? Ne, Andrej Babiš říkal, že jsem jeho konkurent, že mě zná. To není pravda, co říkáte. Já nevím, proč to říkáte. Můžete si to najít, můžeme to klidně. Vy se to taky můžete najít. Já říkám to, co slyším na sociálních sítích. Ale to, co na sociálních sítích, kdo co píše, tam se píše věcí. Tam se píše hrozně moc věcí. To není žádná pravda. Andrej Babiš samozřejmě se s tím potkával. Andrej Babiš je můj konkurent. My máme stejnou strukturu výroby, co se týká zemědělství a potravinářství. Takže my jsme spolu i raz, co jsme si řekli, třeba jsme neměli stejný názor, takže on se mě zastal, zastalo se mě řada dalších politiků, ale já na to ani nestojím, aby se nastavili politici. Já to nedělám pro politiku, já žádnou politiku nechci dělat a nebudu. Pokud někde dám svůj vizáž při volbách, ale nikdy se nenechám zvolit na žádný křeslo. Napište si to a pamatujte si to. Dobře, další bod té kritiky. Premiér vás označil za prokremelskou sílu. Máte to jak vyvrátit? No samozřejmě, už pracujeme, velice intenzivně pracujeme s právníkama, nebude to trvat moc dní a budou připraveny věci, které budou řešit lži, které mě teda urážejí, protože já jsem člověk, který má negativní vztah k Rusku, ale hlavně jsem člověk, který byl perzekovaný komunistama v okrese Benešov. Já jsem ve 34 letech měl infarkt z nich, který mě tlačili. Tak já jsem ten, který jsem teďka ruský trol. Počkejte, abych tomu tady rozuměla. My se tady bavíme o sporu, který figuroval kolem dopisu, který jste měl podle mimo jiné europoslance Alexandra Vondry poslat ruské ambasádě týden po invazi a nabízet jistou spolupráci. Tak vy vyvrátíte? Samozřejmě, já vám k tomu, já to řeknu, já bych rád to řekl, jestli můžu diváku. Vy jste se odklonil někam jinam, tak já pojďme po pořadě. Ano, já se. Máte důkaz,
dotazy o nepravosti tohoto dopisu. Samozřejmě, ten dopis, já jsem před, než byla invaze, tak jsem vystoupil proti růstu potravin. Vystoupil jsem, že se zdvojnásobí ceny potravin. Řekl jsem, že rohlíky budou 100%, taky jsou. Stály korunu 30, dneska stojí 3,50. Zpět k tomu dopisu, pana Jandy. Ano, už se vrátím. To z toho vychází. Na základě toho mého vystoupení, který bylo to tamhle v Merkuru, tam je nějaký svazový sál, kde jsem vystoupil a byl tam ministr tenkrát Nekula. A mezi tím, asi za 14 dní nebo za kolik, byla invaze. A po invazi několik týdnů, nevím, jestli jeden nebo tři nebo pět, mi volá kriminální policie České republiky, že mají dopis napsaný azbukou, který šel na velvyslanectví Ruska. Já jsem říkal, a ptali se mi, jsem ho psal, říkám, prosím vás, já zaprvé ani nemám ani stroj a pojďte se na podpis, který tam máte, jestli tam máte nějaký podpis, jestli ne, tak klidně přijďte a podívejte se, znáte mé podpisy, já jsem člověk, který podpisuje v bankách všade. Takže jsem poprosil, aby našli toho podvodníka, kdo to napsal, to byl někdo samozřejmě z té vlády, která nastoupila, nebo z nějakých jejich spolupracovníků, nevím. Já nemůžu někoho ukázat, protože nevím, kdo to byl, protože policie po třech týdnech mi sdělila. Proč by to dělali? Chápete ten motiv? No, chápu, protože jsem vystoupil tvrdě proti vládě, že je všechno kolem potravin špatně na tom vystoupení. A hned za několik... A to možná mohlo souvislet například se sankcemi, které uvolila Evropská unie. To nevím. Na dovozy z Ruska a podobné. Potřebuji to zasadit do kontextu, pane Jandejsku. Ano, ale tenkrát žádný sankce ještě nebyly. Ještě ty byly až po válce. Teda až začala válka, tak byly. Takže počkejte, já to domluvím, aby lidi věděli. Jednu větu, prosím, mám ještě jednu otázku. Aby to bylo vysvětlené. Takže policie řekla, že to odkládá a že nenašla. Tento dopis byl sebrán z policie a šlo to, aby mě dehonestovali, aby si ukázali, že já si mám něco společného. Já samozřejmě jsem to dal právníkům a pracuje se na tom. Dobře, takže to ale v tuto chvíli ani jeden z nás nepotvrdí pravost toho dopisu. No, to je závěr téhle pasáže. Dobře, když se vrátím k tomu nařčení, že patříte k prokremelským sílám. Jistě víte, že se zítra připomeneme dvouleté výročí začátku ruské invaze na Ukrajinu. Bylo to někdy kolem. Odsuzujete ji 24. února 2022. Ano, odsuzujete ji. Samozřejmě, že ji odsuzuju proto, že se měli naplnit ty minské dohody, které byly a nenaplnili se, no tak... Odsuzujete Rusko? Ne, já odsuzuju Rusko, protože mělo přitlačit na to, aby ty dohody, které byly minský, které říkali o tom, že nebude žádná válka a tak dál, tak se měli... Abych tomu rozuměla, porušilo podle vás Rusko, Moskva, mezinárodní právo tím, že zaútočilo určitě, na sousední určitě, stát? Určitě porušilo, nevím, porušilo. Já nevím, co se tam všechno dohodli v těch minských protokolech, co tam bylo. Ty jste se na ně odvolával, já říkám, myslela, že víte. No tak zhruba vím, bylo dohodnuto, že nebude žádná válka. A pak byla ta a to Rusko, já nevím, jaký mělo motivy, že tam vstoupil. A tady poslední otázka, protože máme 30 sekund. Souhlasíte tady s narativem, že máme stále Ukrajině pomáhat a to tak, že třeba necháme Ukrajinu dovážet obilí? Ne, to určitě ne. My máme pomáhat tak, aby ty prostředky přišly těm, kteří to potřebují. A já vám řeknu, já tam zaměstnávám 200 Ukrajinců. Takže bych vám přál, abyste si tam pohovořila. Tak plný obchody, které jsou v současné době, nebyly za celou historii, kdy ty lidi tam žili, kteří u mě pracují. Takže to není všechno úplně ideální. Jsou tam určitě obrovský problémy v korupci a ve všech věcích. Děkuji za to, že jste tady byl, podnikatel v zemědělství Zdeněk Nandejsek. Děkuji za rozhovor. Já vám děkuji, že jste si odvážila se mnou mluvit. Děkuji vám. Děkuji moc. Z pořadu k věci už je to v tuto chvíli vše a těším se na viděnou na CNN Prima News.